Když vystřelíte na neprůstřelné sklo, vnější vrstva pohltí náraz a rozpadne se na kusy, ale pod tím je tvrdý plastový list, který funguje jako síť zachycující rozbité sklo. Energie se následně rozloží rovnoměrně na povrchu, což vede k oslabení síly kulky. A pokud to nestačí k zastavení, existuje další skleněná vrstva, pod níž je více plastu, což zajišťuje, že kulka neprojde celou cestu. Takže kdybyste náhodou někdy chtěli neprůstřelný sklo, tak tady máte tutoriál, jak to funguje. Ano, nemáte zač, kdybyste náhodou někdy chtěli do auta nebo tak, to nevím pro co.